Můžeme se posadit? No, já myslím, že nám v první řadě dlužíte vysvětlení. Jo, ale vypadají moc sympaticky. Sympaticky, nesympaticky. Mě by jenom zajímalo, proč utíkáte a před čím utíkáte. Před úřady. Utíkají před úřady. Ty nemluv mi tady za ně, maminko. Můžeme se posadit? Jo, samozřejmě, posaďte se. Posaď se. Můžeš mi laskavě přesunout tu židli. Jož, promiň. Já na to furt zapomínám. Promiň, šéfova. Tady, dobrý. Tady si sedí. Já udělám kávu. Co říkáte? Jo? Tak jo, já jdu. Kdybyste mě potřebovali, jsem v kuchyni. Děkujem, jste hodná. No a vy tady bydlíte takhle v jedné místnosti? Já teda vůbec neslyším hučení počítače. Vy tady nemáte počítače? To je pravda. Tak samozřejmě, že máme počítače. Jasně, že máme počítače. Každý má už dneska počítač. A na co potřebujete počítač? No prostě ho potřebujeme. Počítat, že? Vy nemáte počítač? Ne, já tady mám laptop třeba. Na to jsem se neptala, ptala jsem se na počítač. Já nerozumím, o co jde. Laptop? Počítač. Já mám taky laptop. No, počítač. Já mám mobil. A oni potřebují počítač. Ale to jo, vypadá, jo, že jo, oni vůbec nespolupracují. Tak třeba něco udělej, ne? Hele, vy nám teď tady řeknete, kde schováváte všechny ty počítače. Prosím vás. No, tak jsou asi v tom dětském pokojíku, no. No, výborně. Jaký to jsou dveře, tady? No, ty nalevo. No. Tati. Segra, tečka. Ne! Co se stalo? Tam byl člověk? No, to je můj synek. To jsem nevěděl. Jak nevěděl? Proč jste se nezeptal? Proč jste mi neřekli, že tam někdo je? Já bych ti to normálně řekl. Teď je tam cedulka nevstupovat. To je snad jasný, že je to dětský pokoj, ne? Teď je to švabachem. Do prdele. Ježišmarja. Teď jsem ti říkal, že tam je dětský pokoj. Kurva. Co se stalo? Tatínku? Víte, jak jsem se lek? Já jsem na něj našel asi 2000 voltů. Do prdele. Děláš si teď ze mě prdel. Tak to byl reflex. To si snad ale fakt děláš prdel. To byl reflex, já jsem ho tam nečekal, ne? To mi tady našiješ paralyzer do syna a řekneš, že to byl reflex? Jo, reflex. Prostě reflex. No, uvědomuješ si, kurva, že se teď koncem navrdil do komatu člověka, kterýho jedinýho z týhletý debilní rodiny potřebujeme. Bude dobré, za minutu, za dvě. Tělo bez mozku je k ničemu. Ježiš, já vím. Bracha, máš moji porci masa navíc, bracha, bráško. Bude dobrej, bude, dobrej. To si tam vůbec dovolujete? Já zavolám policii. Tata, hnout! Okamžitě se zastavte na místě, nebo budete litovat. Šéfová, schovej tu bouchačku, toto je zbytečně vyhrocená situace. Já chci jenom mít pocit, že mě tady všichni přítomní dostatečně vnímají. Aha, tak tohle mi celou dobu chybělo. No, tak co teď? No, tak teď by si třeba mohl začít něco dělat. Mám by se vás? Prosím. Tak jo, já to teď ještě trochu jako organizovat. Pojďte si k sobě nějak, víc si se sedněte, můžete blíž. Nemáte nějaký pro vás? Jo, tatínku, tak teď na sobě si. Ne, prosím vás, pro vás, nebo já nevím. Mohl bys už přestat být takový pohodář a začít něco dělat? Jo, dobře, takže teď mi okamžitě řekněte, kde tady máte pro vás. Nebo kabel, nemusíte mít něco takovýho, ne? Máte prodlužovač? Ale co kdyby si prostě urval nějaký dráty z věcí, co tady prostě najdeš? Okej, se omlouvám. Můžete nějak ještě blíž k sobě, je to docela krátký, ať vás zase neřežu vám nohy. Já jsem se tady skřípla a tvoje kolečko. Takhle, když dáte ruku, jak to bude lepší? Uh-huh. Dobrý, děkuji. A ty nohy mi svazovat nemusíte, jo? Jo, já to neumím bez nohou, pardon. No, mohl bys prosím tě už začít využívat své superschopnosti a vypnout sranou hudbu? Superschopnosti? Jo, jakože já vidím a ty nevidíš. Jasně. Ježiši Kriste. Hele, neměli bychom udělat nějakou jako šumovou clonu, jako, aby jsme nebyli tak narádně, takhle nás hned najdou. Ty naivní blbečku. Ty si fakt myslíš, že když vytvoříš šum, že tě nikdo neuslyší? Ježiši, dělej si prosím tě, co chceš. Hlavně, ať se to dá poslouchat. Že jak si příliš nehlubná, no, tak naše mateřština. Jak na to, ne? A to naléhavé.
zajímavěji, když víme, že jazyk jaksi souvisí nejen s komunikací jako takovou, ale zároveň vytváří prostředí v naší jaksi realitě a díky němu člověk jako jedinec jaksi skládá a chápe svět, že? Takže takto potom naše subjektivní realita dostává na další vulgarismus a jaksi, že symbol, se kterým naše mysl bude nucena pracovat, no. Jasně, paní lingvistko, promiňte, že vás přerušuju, ale mně to teda nepřijde jako hrubé slovo. Mně to přijde slovo kunda jako normálně, jako každé jiné a nepřijde mi, že by no, vidíte, to... No vidíte, vy už jste si na to zvykla. Že by se to jako pohoršoval ten český jazyk. Ano, vy už jste si na to zvykla. Samozřejmě přijde vám to jaksi přirozené, ale přirozené to není. Paní moderátorko, to se na mě nezlobte. Já se na vás nezlobím a děkuju vám za rozhovor. Mějte se a krásný den. Tekunda. Nashledanou. Vítejte v dnešní debatě. Mými dnešními hosty jsou Mečiar junior, prezident Slovenské republiky. Dobrý den. Dobrý den. A český poslanec z Poslanecké sněmovny. Mm-hmm. Dobrý den. Kudy? Tady ta židlička čeká na vás, tady vlevo. Mm-hmm. Pojďte, takhle kole, dobrý. No, žlutá. Tak, já vás tady vítám. A na úvod bych se vás zeptala. Vy jste byl přítomen u posledního zasedání v Poslanecké sněmovně, kde se staly nečekané zvraty a zároveň se uzákonila novela zákona o dohledu nad občany. Můžete nám i divákům přiblížit tento zákon, prosím? Obyvatelé naší republiky občas neví, jestli ano nebo ne. A my jim vlastně... dořekl jsem to? Já bych vás poprosila, abyste přiblížil divákům, jestli tento zákon o ochraně občanů a hlavně o dohledu občanů bude poněkud přísnější. Děkuju. To je trefná otázka. Můžu se zeptat, jak zněla? Já bych se proto chcela opýtat pana Mečiara juniora, prezidenta Slovenské republiky, jaký máte na to názor vy? Počúvajte, já jako svrchovaný zástupca slovenského štátu pozorujem s nepříjemnými obavami to, co se děje v České republice. Zástupci vašeho štátu zasahují do slobody občanů a je to nepříjemné. My jsme zvolili jiný přístup. Máme tam pohodu, lásku, krásu. Ľudia sa majú rádi, chodí do obchodov, kupujú si veci. Takže to, čo je v Českej republike, je, by som povedal, až Mordor a my sme akože Hobitín alebo kraj. Pane poslanče, dal byste si vodu? Nebo... Ne, ja jen potřebuji asi... Prepáčte, pán poslanec, vy ste snad svetovaný alebo čo? Čo sa tu deje? No, toto? Viete... Ono je to tak trochu pravda. Pan prezident, v dnešnej poslanecké sněmovně totiž byl spáchaný teroristický útok a našich poslanců bohužel někdo otrávil istými drogami. Naozaj? To se naozaj, naozaj stalo. Naozaj? Ale už před 20 rokmi, alebo ne? Já se opravdu omlouvám, pane poslanče, pojďte si sednout, prosím. Pan poslanec, pojďte se snažit udržet tuto debatu, jakože nějaké norme. Toto není normálné. Pěkná kravata. To je skutečně, vaša republika je v rozkladě. To je vidno z toho, jaké máte zástupce ľudu. Pán Mečiar. Paní redaktorka, nezlob se znamená, to je to svetovaný chalan, tu mi něco povedať o tom, že v České republike se žije slobodně. Tak pán, je to pravda, je to jasné. Počúvajte, máte diktaturu. A vrať se na Slovensko, ty kundo. Poď do piče, ako sa mám vrátit po tej D1-čke rozjebanej? Páni, já vás poprosím o trošku kľudu. My jsme vymrdali s Maďarmi a vyjebeme aj s Čechami. Pán Mečiar, už to nemám zapotřebí toto. Akože je celá Česká republika na fetu, alebo nie? Já nevím. Nebajte do mňa. Tak pánové, já vám děkuju za trošku rozohnané tady jaksi nálady. Čo sa mám do piče? Čo já vám věřím, že jste si užili dnešní debatu. Krista tak, Boha, Kristu šacka dohodila. Diváci, já se s váma loučím a díky, nashledanou příště. Neuvěřitelné. No tak on to má samozřejmě zaheslovaný, že jo? Má to strašně komplikovaný passwordy. Jaký tam může mít heslo? Kde jako? Co jako? Na tom počítači, ne? Kde asi? To vůbec netuším, jaký je tam heslo. A to je snad dobře, že to má zaheslovaný, ne?
A co vás vůbec zajímá jeho počítač? Hele, a co vás vůbec zajímá, co nás to vůbec zajímá? Já jsem věděla, že je nemám pouštět, já jsem to věděla. Muminko, co to povídáš? Tak ty si je pustila dovnitř. Ježiš, nehádejte se teď. No hele, a ty bys nevěděla, co tam má brácha za heslo, ty se určitě máte k sobě blízko, ne? Hele, já možná vypadám jako někdo, kdo nezvládá svoje úzkosti, počkej, ale... To jsem neřek, ne? Vůbec? Ale já vám žádný heslo rozhodně říkat nebudu, ty omezenče. Dobře, promiň, já jsem se tě nějak nechtěl dotknout. No tak co zkusit možná ten nějaký jeho sport, jaký ne? Jaký sport? No, on pořád něco trénuje. Mami. Jaký sport trénuje váš synáček? No, League San Jeff of... Prčic, teď jste o tom mluvil, jak se to jmenuje? Legions of... Jo, aha. Co to řekla? Lolko. No tak výborně, maminka to pochopila. Když budete spolupracovat, nic se vám nestane. A co by se nám jako mělo stát? No výborně, takže lolko to není, no. Hele, máme už jenom dva pokusy, takže pojďte, soustředíme se. Co by to mohlo být, ještě na něco přijdem. Ježiši, já nevím, tak... Tak co ta jeho první, tato děvče, to byla ne, ta, ne, jak se jmenovala? Hovno, heslo je 100% hovno. Eliška! Zkus dát Eliška. Ne, ani hovno. Teda Eliška to není, hovno jsem neskusil. Jo, takže odpověď je asi tam venku? Ne, odpověď je tady uvnitř tý hlavy, no, že je mrtvej. Cože? Takže prácha je mrtvej? Ne, no to je vina, živej. Nulo. Hele, já jsem se prostě lék. Tak to byla její chyba. Měli mi říct, že tam někdo je. Sklapni. Tak, poslední pokus, jo? Mě už nic nenapadá, tatínku. Já vám nebudu s ničím pomáhat. Vlastně mě ani nic nenapadá. Nulo, opravdu už něco udělej, protože nemáme čas. A jestli chceš, abych dodržela slovo a přimluvila se za tebe u hlavního temného piráta, tak zapni mozek a vyřeš tuhle zasranou situaci. Tak jo, tak rodina. Já nevím, rodina. Slovo rodina? Co? To není slovo, to je nejdůležitější věc na světě, to je smysl života. Mame. Ne, no tak rodina to není, no a my jsme v prdeli, protože to chce kontrolní otázky a ty vy už vůbec nedáte dohromady, jsem se že jo? Ale málem rozbrečela u té rodiny, ale teď už mi vážně dochází trpělivost. Takže jsem nulo, sip ty kontrolní otázky a vy kurva přemýšlejte, protože teď jste jako skurvený hobit ve skurveném pánovi prstenů. Tady máte 3 hádanky a pokud je neuhodnete, tak váš život skončí na hodně temným a nepříjemným místě. Pájo. Kurva, neříkej mi takhle, říkej mi šéfová, ty imbecile degenské, ještě jednou mi řekneš mým pravým jménem, tak tě nakopu do koulí, takže je v krku nerozeznáš od mandlí. Šéfová. Začni už konečně číst ty otázky. Jméno mojí matky za svobodná. No tak to bylo Marie, jako teď, ne? Marie. Maminko. Dobře, hej, měla jste štěstí, ale je tu další. Aha. Oblíbené jídlo mého otce. To jsou lazaně, ježiš, to je jednoduchý jako facka. Maminko, proč to děláš? Lazaně to jsou, vy jste fakt dobrá. Já jsem dobrá, slyšíš to? Ale tohle to není AZ kvíz pro boha. Maminko, já mám radost, že vyhráváš, ale víš, tak jim trošku pomáháš se dostat do synkova počítače. Víš to, víš jo? Náhodou, paní je moc hodná. No, ona totiž jediná asi pochopila, jak tenhle náš malej večírek přežít bez následků. Tak jo. Třetí otázka. Jsem s ní. Hrajeme dál. Oblíbený plyšák mojí sestry. Cože? Počkat. Co? Bracha mě tam taky má, jo? No, tak to byl ten, to byl asi ten jednorožec. Ježiš, ten jednorožec. No tak, a teď už mají všechno, co potřebujou. Jsme vevnitř. Díky. Moc děkujeme za spolupráci. Tak jo, musím najít zdroj na disku. Drž mě. Držím. Pozor. Dveře. V pohodě, jsem připravená. Ale šéfová, to je přes 300 řádků. Jsem na to trénovaná. Elis, potřeboval bych se dostat do synkova pokoje. Samozřejmě. Mohu nabídnout zdroj signálu, elektrickou kytaru anebo bezdrátovou myš. Myš, prosím. Děkuji. V pohodě, jsem připravená. Ale šéfová, to je přes 300 řádků. Já jsem na to trénovaná. Závorka, uvozovky nahoře, velké A, velké D, malé O, malé U, velké H, malé H, potržítko dole. Elis? Velké U, velké L, velké Mohla bys mě teď prosím přesunout zpátky na ten původní mikrofon do obývacího pokoje? Velké E, samozřejmě, malé A,
velké D. Děkuji. Velké R. Děkuji. Velké D. Dcerko? Ano, tati. Došáhneš nohu na svýho bráchu? Jo, došáhnu. Kopni do ní. Počkej. Žele, patrně, jak mu něco neudělá. Prosím tě, mami. Stavej ty. Prvečku. Prvej. Debilní. Prvej. Stavej, brácha. Neklej mi tady. Neklej tady. Synku. Probouzí se? Synku. Já na něho nevidím. Synku, pšt, nekřičte. Synku. Synku, pojď. Co to děje? Šoupal se k tobě do pokoje, brácha. Brácha, jsou u tebe na kompu. Kdo, to je jedno, to je jedno. Byli tady. Proč jste svázaný? Protože nás svázali, přišli tady nějací dva lidi a potřebovali tvůj počítač. Potřebovali tvůj počítač. Já jsem jim to řekla, já jsem to nechtěla říkat, mě nedošlo, že jsem jim to všechno řekla. Maminko, ještě, maminko, teď už je to jedno, nezlobí se nikdo. Počítač zaheslovaný, to je blbo. Brácha, to je všechno pryč. Všechny hesla jsme uhádli a za toho jednorožce děkuju, hrozně mě to dojalo. Mám tě ráda. Synku, okamžitě vstávej a rozvaž nás. Dělej, teď, letos. Tak počkej. Dělej. Můžu se každou chvilku vrátit. Nůžky. Ne, holky. Zuby. Holky, dělejte, že jsme pořád svázali, jo? No. Nikam to nenos, ty kabel. Sakra, promiň. Bylo to je fotky. Synku, přines mi prosím tě krabici od doutníků a dej mi tady ven. Takže ty chceš to, ty chceš kouřit. Nechci, dones mi tu krabici a neptej se. Co to bylo? Lehni si. Dělej jako že jsi mrtvej. Jasně. Je to fakt mrtvý? Jo, to je hotový. Jo, tak vám děkujeme. Děkujem. Národinko. Bylo to tak fajn, ne? Nebo tak... Parádní večera, jsem si to úplně parádně užila, děkuju moc. A děkujem za spolupráci, že to šlo tak hladce. Díky. Jau, segra! Je, jsi probral. Tak dobrý, já jsem říkal, že budeš za chvilku dobrý. Jako bejknulo. Jo, tak v pohodě, jsem rád, že žije. Jsi šikovnej, by the way, ty jo, hustý. No ten kód, ne? Jak jsi na to přišel? Hustej seš. Jaký kód, brácha? O čem to mluví? Co s tím chcete dělat? No, právě že nic. Držu hubu. No počkej, nechci, abys si s tím dělal něco ty, chápeš? Chápeš ty, že když mu to vysvětlíš, tak je asi budeme muset zabít? Cože? Jo, to je pravda. No tak to nám asi nemusíte nic vysvětlovat. No, poslouchej mě. Co blbneš, tyjo? To by byla největší chyba. No, co se děje? Musíte mi ho vrátit. Prosím, počkej. Je to strašně důležité. Sorry, já si jenom poslechnu. Co se děje? Vem mě za ruku a jdeme. Já chci zrušit novodobý otroctví. Je ti to jasný? Poslouchej mě, vypadáš jako rozumnej kluk. Novodobý otroctví? Je fakt ten nejrozumnější kluk na světě. Do prdele! Ano, bude tady nová totalita, je ti to jasný? To je zajímavý, co říká. Musíme to vymazat. Nulo, neposlouchej ho, poslouchej mě. Tak poslední otázka, prosím, promiň. Myslí na Pirátu. Uvědomuj. A co se stane, když to jako teda provedem, tak co? Nejsi na dobrý straně. Tak ho asi budu muset zabít. Uvědom si to. Drž mi nejsi za ruku a pojď. Na dobrý straně. Zapamatuj si moje slova. Jestli to uděláte, tak to bude největší průšvih tvýho života. Je ti to jasný? Jestli ty to uděláš, tak to bude tvůj největší průser ve tvém životě. Okamžitě mě nulo chytně za ruku a vypadneme. Jsem trochu zmatený, on jako vlastně docela to trefil. Opravdu chceš, abych je tady všechny postřílela? Ale prosím tě, už zandej tu bouchačku, jsi slepá a všechny nás tady ohrožuješ. Vážně, je to vyhrocený, zbytečně, když si normálně povídáme. Tak už drž hubu a jdeme. Tak sorry, kámo, ale dobrý, já si tě najdu, když tak zavolám, nebo... Pamatuj si moje slova. Jo. Pamatuj si moje slova. Co jsi říkal? Můžeš mě chytnout za ruku, jo, kurva, promiň, jsem zase zapomněl, promiň. Podívej se z okna, jestli tam nejsou ještě policajti. Jasný. A co je zadním vchodem? Zadním vchodem. Máme tady zadní vchod, tady... Východ! Zadní východ tady máme. To by asi bylo dobrý, ne? Maminka je opravdu rozumný člen rodiny. Jaký to jsou dveře? To jsou první dveře vpravo. První ty uzonky, ty malý uzonky. Vpravo. Ty vpravo, tamhle. Tyhle ty? Jo, ty první úplně. Jo, promiň. Tohle pro mě. Šefová, promiň. Tak mi už opravdu jde. Děkujeme. Naschledanou. Taky děkujeme. Naschledanou. Jau! A, co se stalo? Jau! Holky, na ně! Popůjte! Spreď! Jakou spreď, pane bože? Jau, nedrž mě! Zabojím se opravdu! Tady máš! Já vás tady všechny posílim, jestli... Mami, uhni! Někdo.
všechno přepasej. Mizí na tebe! Když se budu na přístroje, vypneš se budu! Já se budu muset udělat! Pacifikuji, já dělám! No, sakra! Udíte mi tu zbraň!